Jeden ze satelitních turnajů, který probíhají vlastně celý rok. Dneska tady hráli Skorotice domácí, jakožto pořádající, a spolu s nima Neštěmice U8, a jestli se dobře orientuju, tak část ze sportovců z Powerlu, stejný ročníky, jo? Který se jmenují Uragan teda. Pořádají to Skorotice, je to v rámci ČMFS a jsou to satelitní turnaje dětí, které jsou U8, U7 narození ročníku. 4-1, předtím nebudu počítat, protože ta kategorie byla trošku nižší, než máme my. My to máme trošku jako namixovaný, takže jsme byli silnější o dost. To bylo, tuším, s 0 ve prospěch našich 10 gólů a ten první zápas jsme prohráli s domácíma 4-3, ale opravdu na ty výsledky my nehrajeme, teda my aspoň určitě my chceme, aby to bylo prostě dál do budoucna, jakožto stavební kámen něčeho, co se snažíme tady vystavět takticky. Tak jak to udělal třeba Matez.